Ahoj, já jsem Polárkáč a vítejte u 19. dílu, tuším, mrknu hned, jo, u 19. dílu našeho Java tutoriálu. A dneska si povíme, co to jsou enumerátory. Enumerátor je de facto vytvoření takového nového specifického typu. Něco jako máte ty primitivní datový typ jako int, boolean a takhle, tak vlastně vy si můžete vytvořit úplně vlastní, který tam bude mít jenom vlastní hodnoty. To znamená, třeba do boolean můžete zadat jenom true nebo false, tak vy si můžete vytvořit, já nevím, příklad barvy a tam budete mít třeba jenom červenou, bílou, černou, zelenou, a prostě jenom tyhle jenom budete moct přeřadit do té proměny. Nic jiného. To znamená, je to jenom takový osekaný datový typ, dá se říct, nebo něco prostě takového. Hnedka se to ukážem. Vytvoříme si teda ten enumerátor, ten začíná klíčovým slovem enum, za ním následuje nějaký název, což už je jakoby název toho typu, to znamená třeba barvy, když už jsme se o nich tady zmínili, a do složených závorek se dávají už ty názvy, takže třeba červená, zelená, černá, modrá, žlutá, tak, to by mi sem stačilo, tak středník. Jak teda teď vytvořit nějakou tu proměnu. Vytváříme klasicky proměnou, jako jsme ji vytvářeli doteď, akorát místo těch datových typů, jako jsme dávali doteď, to znamená boolean, int nebo to, tak dáváme typ barvy. Barvy říkám. A teď název té proměny, tak třeba barvičky, no barvička a rovná se a teď musíme nějak přistoupit k těm jednotlivým barvám. A to se dělá teda přes operátor, tuším, nebo tak nějak se tomu nadává, prostě tečku. Je to vlastně jakoby operátor přístupu k těm barvám. A musíme teda použít ten typ barvy, tečku a teď už si tady můžeme vybrat nějakou tu barvu, takže třeba nevím, černou. Tak, může se to použít i v ifu, kde se to pak hodně často používá, jelikož díky tomuhle omezenému typu, nebo respektive, určitě máte otázku, proč to dělat takhle, když můžeme třeba nevím, udělat string a do toho prostě nacpat vždycky nějakou tu barvu a to porovnávat. Jasný, je to možný, ale tohle to dává takový větší omezení pro toho programátora, který ty barvy tam jsou přístupné. To znamená, vy byste tam mohli dát třeba, řekněme, růžovou, kterou ten program vůbec neumí a ten program by mohl dělat nějaký kraviny. To znamená, tímhle prostě tomu programátorovi dáte možnost jenom vlastně používat ty barvy, které tam jsou v té funkčnosti toho programu. Ukážeme si jenom, jak to teda použít v tom ifu. Jednoduše dáte barvička, dvojitý rovná se a pokud se to rovná, řekněme ty černý, to znamená zase barvy.černá, tak se vypíše mám rád černou barvu. Středník a tím je to hotový. Spustíme si to, ukážeme a funguje to. Teď kdybychom tady změnili třeba červená a znovu to spustili, tak nám to už nic nenapíše, protože to neprošlo tím ifem. Není to vlastně pravda. Takže tohle by byly nějaký základní enumerátory, jak se to vytváří a tak. A pro tenhle díl by to bylo teda všechno. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like, jestli nemáte odběr, dejte odběr a u dalšího videa ahoj.